Zdravím všetkých, čaute. Baví ma to, som akože na stáži zo Škótska policajt a je to celkom halus, no. Prečo tu tak škaredé ksichty v tom GTAčku? Čo? To je typický policajt. Toto? Daj enter a udelej to v tom M. Hairstyle. Tak má mať takéto vlasy ľudská. A takýto, že on je predu biznis, zadu party. Čiže takto dojdem ako policajt, hej? Nedám si aj nejakú reťazku. Casey Cooper. Pre... to čo mi spravilo? To si ty, ako s dlhými vlasmi. To čo mi spravilo? Veď mne vôbec neulo. Pozdravujem. Zdravím. Casey Cooper, áno. Poslali ma sem zo Škótska na policajnú stáž. Teší mne. Ja sem Suzo Misaki. Pláne na tú stáž, aby som sa teda naučil. Ako poďme na nejaký výjazd. Áno, naučím. Ukážu vám, jak to tady vypadá, co se týče provedení klasické 10-11. 10-11 to je záchrana dieťaťa z horiaceho domu, ne? Jo, 10-11 je traffic stop, to znamená klasické zastavení kvôli pokuty nebo jakémukoliv jasné přestupku, že jo. Tak, tady byste měli mít ve skřínce vestu. Nelekejte se, že vám všechno spadne. Jo, jasné, to, jasné. To je jedno, já vám stejně teďkom ještě přiděl, dejte si... Ty skurvené vlasy. Tak. A teď řeknete, že jo, váš znak a 10-8. Jsem 2, 10-8. Junior 12, 10-8. Tak, paráda, pojďte se mnou. To jsme se přihlásili do služby? Ano, teď jste oficiálně ve službě. Takže teda jsem už policajt v službě, hej? To je super, že no, to má baví celkom. Takzvaně na teda, půl, že jo, tak, se to no, nastaží. Jak, ano, stážista, tak. Ano, ano, teď zahlásíme, že jo, na vysílačku, jestli je nějak do, jakoby ve větším počtu v autě. To znamená Adam. Adam znamená, že prostě se třeba řeknu my dva, že jo, já jsem dva a vy junior 12 hlásíme, jako že jsme spolu na patrole. To znamená, že teďko musíme se zeptat Adamček, jestli je nějaká dostupná a pokud ne, tak si zabereme první dostupnou. Adamček? Adam je doček. Dobře, jsem 2 a junior 12 jako Adam 2. Adam 2, zajeme 10.41, naše 10.20 je vede stanice Mission Row. Tak, teď jsme zahlásili samozřejmě, že... Vůbec nevím, co se děje. Adam jenom Charlie 2, jsme zahájili patrolu. To znamená, že teď jezdíme v provozu. Děláme prostě, že jo... různé úkony, hlídáme provoz. Čekujeme, pozeráme, či někdo neprekročí rýchlosť, či někdo neprejde na červenú, možno nějak tak, tak. Veci. Dobre, možno si to vyskúšať? Čiže najprv vždycky začnem. Junior 12, 10-20, ulica, na ktorej sa nachádzam. Nejaká loupež. Aha, jedem tam. Adam 1 reaguje na priority people 10-68. Adam 2, 10-4, jedeme taky. Charlie 2 reaguje, jdu. Čet, ideme na výjazd. Mám niečo hovoriť, Čet, ale ja neviem vôbec, čo mám robiť teraz v tejto situácii. Ja sa bojím, som tu vystrašený. Čet, čo mám robiť? Ja som úplne zmetený. Junior 12, som tu na tom poslednom kole, jak je tá vykradačka, rád by som pomohol s rozložením tých spajkov, len mi niekto musí z prítomných ukázať ako. Stav jedna, tá jednotka za tým autom pri tom obchode, pomôžte mu. Vrnič, už je tam svoťa, teda, na krvi tam. Okay. Už sa ste kúšiť. A oni ma úplne ignorujú. Poďme, obejdem to zezadu, jo? Som outsider úplne, to je presne taký ten pocit, keď dojde nejaký nový policajtík na policajnú stanicu a majú ho piči. Šéfe, mám sa stiahnuť s autom? Áno, púšte si moje auto, máte tam klíčky, zaparkujte tady u toho mega, zaparkujte tady u cesty. A húkačky, jak vypnem? Tam jedna, treba som predať to moje auto. Tam je takové Q na tom... Á, áno, vidím to, dobre. Šest fired, suspect down. Oni ho zastrelili. Ready? Zavedel do obchodu, čakáme sa. Tak oni normálne... Sam 2, žádám 10.53. No, normálne ho dostrielali. Chudák, sed. Míříme převážne buď do horní části těla nad úrovní srdce, to znamená prostě ke klíční kosti, nebo většinou po nohách, jo, protože... to, že ho sestřelíte, není úplně výhra důležitého, je specifikovat. Jasné, chápem. A máme nějakou další loupež. Ano. Dobré, čiže jak se hlásí loupež? To mám svým respondím pod klenče. My jsme Adam 2, takže Adam 2 reagujeme na poslední kol. Adam 2 reagujeme na poslední kol, ideme pod kodom 3.
půl míli před cílem většinou vypínáme houkačky a že nemají ponětí nebo je nevystrašíme. To je halus, u nich to funguje tak, že vždycky si vypítají love, ale vlastně oni vždy, keď vyjdu, tak jich zabiju. Charlie 2, zařídím. Charlie 2, prosím 2. Já jsem momentálně tu na školení, dneska jsem došel, na stáži jsem, zo Škotska. Tak, přišla mi informace, že na peníze si budete muset potřebovat. Ako? Co máte od základnou službu dneska? No právě, že už jsem na druhé vykradačce za posledních asi 20 minut, alebo to bylo. Charlie 2 ještě, tak to máme. Zlodej, dobré, my počkáme, jako keby mohli někde jíst. Děkuji. Jak skrutilo toho psa. Jako pocen. Charlie 2 jsou opět na drátě opakuje, oba dva si mě berou sebou. Jeden z rukojmík zůstává na místě a doteda s pánama míří na mě dvoma glokama, jsou dva. Kurva, zobrali nám policajta. Oh shit, do něho zobrali jako rukojmíka. Chci odstup našich jednotek do nějakého perimetru, tak abyste nebyli vidět, jinak mě údajně zastřelej. Ty vole, če, to je jaké vyhrotěné, normálně policajné případy na jojku. Mám kolegu. Moje 1020 je Richmond Street, jeli směr na sever. Co pohodě? Tam ty 20 bude potřeba, 30 do R2. Začal by jedno pro všechny jednotky místo obchodu zajištěno. Jdeme ještě patrolovat, že? Pokračovat. Potom kod 3 je teda úplně, že hu, s blikačkama, jo. Kod 4 je, když máte situaci pod kontrolou. No, když prostě řeknu, uslyší nějaký váš kolega výstřel a zeptá se vás na statu, tak řeknete v případě, že to byl třeba jen omylem jste zmáčko spoušť prostě, nebo třeba i pán a omlouvá se vám za to, tak řeknete kód 4. Potom je kód 5, to je felony stop, to je když je to obtížnější a potřebujete prostě pomoc při 10-11 nebo když třeba vidíte SPZ-ku, máte ji třeba danou v registru, jakože ji hledáte, vy si tady vlastně zadáte SPZ-ku. Ne, už se mi začínají mýlit ty one. A call sign. Ono vám to pípne, že tady tenhle frajer prostě je hledaný, nebo má hledaný auto, nebo tak. Tak řeknete třeba... Aha, Legion Square, ohrožuje mě tu týpek nožem, rychle přijete nebo ho pobodám. Jdeme tam, jsme kůsok. Tu je ten typek s nožom, Suzu, tu, tento, má nož v ruke, je ozbrojený. Pane, zastavte se, zaujte ten nůž. Junior 12, vidíme dalšího suspekta, má nož v ruke. Pusťte to, zaujte ten nůž. Děkuji. Zaujte ten nůž. Nestojí to za to, odhoďte to a všechno bude v pořádku. Víte, měl zázor. Zahoď ten nůž, dělej. V životě jsou horší věci. Zahoďte ten nůž. Keď okamžitě všetci nevypadnete, podrežem ho. Bacha, suspek má nohy zbraně. Suspek žádá, aby jsme zložili zbraně. Jsem dva, všichni zbraně dolů. Zastavte se, stojte! Stůj! Juno 12, mám suspekt. Tak, dobrý, se vy. Tak, hej, zadrželi jsme aj toho druhého. Dobře. Nasedneme do auta a jedeme do nemocnice, protože tam máme suspekta. Odvezlo ho záchranná služba. No, co se týče postupu, teď pána teda převezem na stanici. Dáme ho ještě na lůžko. Do té doby, dokud se úplně nezetavají, my tam máme paramedika, který se o ně vždycky stará. Až bude schopnej, tak ho vezmeme na výslech. Dejte mi od něho spis ohledně toho, co mu má pan dávat a my se ho vezmeme. Jsou to nějaký rány od psa, nevím, jestli je hlubší nebo to, takže to už tam zvládneme. Nejdu s váma. No to teda jdete. Nejdu. Tak, jsem rád, že jste přivědomí. Takže máte právo nevypovídat, cokoliv řeknete, může a bude posunout proti vám. Máte právo na advokáta, pokud si ho nemůžete dovolit, bude vám přidělen. Po dobu v CPZ máte právo na lékařskou pomoc, na jídlo, pití, či na 5-minutový hovor. Rozuměl jste se svým právu? Jo, oni povol ty pouta, nebo mi to odjebe ruku. Tak, jdeme. Adam 2, 10 2, pod kódom 2, V,
vezieme suspekta z toho kolu, ktorého dotrhal pes z nemocnice, je pri vedomí, paramedik na stanici ho pravdepodobne ešte ošetrí a následne bude prebiehať výsluch. Tak, ja vás ešte vyprovodím. Čo to máš na sobě, prosím tě? No ja sa tiež pozerám, že ty je taký odvážny asi celkom. Ja jdu na basket, vy volové. Aha. To je divný, jo. Ja jenže... Vypadáš spíš jako jeden z těch, co tady zavírám, a než jako, jako policajt, víš co? Sorry, že se potím, no. Dobrý, co se jenom, já jsem se jenom koukal. Susu, děkujem, krásně. Jejte se. Jasně, těšilo mě, jestli tady budete mít nějaký další pobyt. Jo, jako, jak říkám, jako, já jsem sám překvapený, jako kadeti tady mají takový problémy, že mít aspoň 10 takových, tak nemám strach chodit sám po městě. O, tak to mě těší. To pôjdem na výcvik kadetov, chat. Naučím sa nové veci. Super, zase som šmajda. Ale ono to, tam je nejaký bug, nie? Lebo... Jasné, oni to majú nejako nastavené, že ako keby ti to neuloží tú tvoju postavu proste, vieš, čiže... Ale v tých vlasoch, lebo však to sú ako áno, lebo pavúče si dokopy. To sú ženské vlasy proste a... Zdravíčko, Suzu. Zdravím. Tak, jste připraveni na další den v tomto městě? Samozřejmě, ano, ano. Mám na to nějaký kadety. Výcvik? Ty kokos, to bude hardcore. Fajn, takže pro koho je to úplně první výcvik, ať zvedne ruce. OK, dobrý, takže to máme 4 zelenáče, to bude strana dneska. Ten bradatý z něho jde respekt, čet. Tak, jdem. Je, ty vole, Alego. Ježišmarja, dobrý. No, tak to nám začíná fajn. Quincy, to bude dobrý. rovno ho zabil, hej? Takže pohode. To Charlie je mal. Akurát som chcel spievať zvučku z policajnej akadémie. Ty vole, sem ho simul. Ty vole, čo sa ide diať, chat? Ideme behať? Tak lebo mám bežať za... On, seržant musí byť prvý. Ideme spievať? My sme pekní čuráci, neslášime svou práci, Owens je náš kapitán. Že to je celý víc, sem nevymyslel. Za 10 let. Výborná, výborná, pozbudzujúca pesnička, to sa ako musí nechať. My sme pekní čuráci, neslášime svou práci, Owens je náš kapitán. Hej, je hezkej pán. A pozorám ti, nechali se nachytat. Jedem, doběrem to naplno, pojďte. Če, to ste mali dať všetci PPK s týmito, so sluchátkami. Že si dobre vypočuli hudbičku. Kdo mi řekne, co to je 10-11? Mousáč. Profi stop. Dále budem probírat kód 5. Kdo řeknete mi, kdo, co to je kód 5. Pojdej. Kód 5 je felony stop. Výborně. Popíšeš mi, jak felony stop, to je, k čemu to slouží, kdy se to používá. Bohužel felony stop vám úplně konkrétně nepodpíšem, protože my v Škotsku felony stop nepovažujeme za důležitý. Ve Škotsku to nepovažujete za důležitý, jo? Bohužel ne, ale proto jsem tu na stáži, aby jsem se naučil, proč felony stop důležitý je. Dále máme na programu pit manévry, kdo mi řekne, co to je pit manévr, nebo ano? Pit manéver je, keď prenasledujeme vozidlo, ktoré nechce zastaviť, tak spravíme tzv. Pit manéver, že ho mierne začneme predbiehať, narazíme mu do zadného boku, čím vlastne docielíme to, že vozidlo, ktoré naháňame, sa začne otáčať do nášho smeru, dostane šmik a v tom prípade ho môžeme zastaviť a vlastne zablokujeme jeho ďalšie... No, nepôjde ďalej, pretože bude v šmiku a bude stáť a my ho môžeme vyblokovať. Výborne, ešte uvidíme, jestli to bude v praxi. Dále třeba box, řeknete mi, kdo co to je box, ano. Box je, keď máme jedno auto, teda suspekt v strede a 4 policajné auta ho z každej strany zablokujú tak, aby sa nikam nemohlo pohnúť. Musí to byť vždycky 4? Myslím, že by sa to asi dalo aj s tromi, ale čím viac, tým lepšie, pretože tým lepší ten box bude. No si ukážeme v praxi. OK, takže si mám tady nejaký skutečný stáž, pekne otráva. A ja som si to čítal pred streamom asi 10 minút a on akurát sa pýta tie veci, ktoré vieš. Ale oni ma teraz nebudú mať radi, lebo všetko viem vlastne. Ty si Show Connor? Áno. Prvýkrát v živote. Prvýkrát v živote si vyplož. Ideme si zapisovať všetko, ideme sa slušne učiť. Ty si z nich najskúšenejší asi? Ďakujem. Aha, pozrite sa. Chat, učíme sa, ticho, pozerajte. Povídej.
pro našu bezpečnosť, aby nás neprejelo auto, ktoré by mohlo prejíždiať okolo. To je nejaký moravák, čet. Krylo, keby náhodou suspekt po nás začne strieľať. Jo, to je jedna z vecí a další, povídej. Ta vzdálenosť, že máme blíž k autu, kdyby náhodou suspekt chtěl ujet. Jo, výborně. Čiže takto náš šikmo treba zastaviť. Ne jinak, žádný rovný, žádný nic takovýho, takhle to bude vypadat. Co je druhý krok? Povídej. Treba ohlásiť cez vysílačku. Jo. Prostě, čo sa ide diať. Řekl bys mi, jak by to zhruba znělo? Malo by to znieť asi nejako takto. Junior 12, 10... 11. Junior 12, 10, 11, moja 10, 20 je poloha. Zastavil som čierny sedán štvordverový, vnútri jeden suspekt, není potrebná, 10, 32. Jo. Zhruba takhle ořezaně, je to OK, ukážu vám zhruba, jak to říkám já. Charlie 2, mám tady 10.11, moje 10.20 je letiště Sandy Shores. Zastavil jsem černý sedan, minimální počet. Já si to budem zapisovat reálně, čet. A 10.32 není potřeba. Takže počkej, 10, 11, trafik. Rozumíme? Ano, pane. Stop. Ano, pane. Výborně. Ano. Týpek zajebal AirPods cez výcvik. Čo sa smie? Vzali mu ty AirPody. To je týpek. Tak zase Uha. To je v pohode? Nedostal taserom. Páne, môžem sa spýtať? Povídej. No a akým štýlom sa napríklad tomuto dá zabrániť, pretože je veľmi nepredvídateľné, keď toto môže spraviť úplne ktokoľvek, a napriek tomu, keď dáme suspektu teda výzvu na to, aby nechal ruky na volante a tak ďalej, tak proste on môže v sekunde vyťahnuť taser alebo možno strelnú zbraň a položiť nás, ne? To je dobrý poznatek, nikdy nevíš, do jaké kerým autu jdeš, ale ukážu vám nebo příklad, jak se to dělá u nás. A aspoň z pár procent se tomu dá zabránit. Plně jednoduše použijete megafon. Tady máte všichni ve vozidlech předvedu. Pane řidiči, tady je LSPD, poprosím vás, abyste vypl motor, poté co tak učiníte, dáte klíčky na palubovou desku a necháte ruce na volantu. To je zajímavé. Pane zahlásíš, pane má ruce na volantu. Ještě je třeba dobrý dodat, že každý prudký pohyb budeš brát jako útok. A ty v tuhle chvíli, kdy ty vystupuješ z vozidla a řekněme, nevidíš, že ty ruce má na volantu, protože od toho vozidla na to, protože v tom mluvnu na to vidíš, na ten volant. Tak už je na tobě, jak se zachováš. To může zároveň dělat s voice changer. A cokoliv jiného, rozumíme. No jasné, rozumím. Ano. Dobrá. Tohle je teda další krok. Do megafonu zahlásíte, co má dělat, aby vypl ten motor, ty klíčky nechal na palubové desce. A od porobu, co vy k němu budete přistupovat, bude mít ruce na volantu.